Pojďme se dneska podívat, co nám přišlo v balíčku od OKG. Každý měsíc si doplňuju zásoby produktu OKG, opravdu každý měsíc už po dobu 18 let. A je to z toho důvodu, že tyto produkty vnímám hlavně jako prevence. A když nějaký zdravotní problém nastane, tak zesilím dávkování. Už přesně vím, které produkty stačí u nich zvýšit dávkování a jsme v pohodě. Tak už ani si nepamatuju, co jsem si objednávala, ale je tady vidět, že OK Alpha Plus, což je teď na tyhle do tady toho sichravého počasí, je opravdu nejideálnější. A tahle alfa pro dospělé a pro děti máme zase tu fialovou alfu Imun. Ta byla minulý měsíc v akci a teď jsem si objednala pro nás, pro dospělé. Je protizánětlivá, je na všechny druhy víroz, nachlazení, chřipka, angína. Je pravda, že vám nestačí jedna lahvička, nebo respektive pokud máte nějakou vírózu, tak ano, je to i na akutní problém, ale pokud chcete tu imunitu posílit, tak rozhodně vám nebude stačit jedna lahvička. My tady tu alfu už pijeme vlastně 18 let, nedám na ní dopustit, protože můj manžel dřív, když jsme OKG produkty nepoznali, tak byl co 14 dní nemocnej. Což vypovídalo i o nízké výplatě, protože byl každou chvíli na nemocenské. A vlastně chodili jsme do lékárny kupovat Tantum Verde a tyhle další věci, ale neřešilo to žádnou tu příčinu, jenom potlačovalo ten důsledek. A od doby, co známe produkty OKG, tak užívá alfu, nedá na ní dopustit a vlastně vždycky nás zachránila. Nemůžu říct vyléčila, protože když máme doplňky stravy, tak máme zákaz používat slovo vyléčit, ale vždy nás zachránila. Je pravda, že když na nás něco leze, angína, víróza, u ty vírózy vypijeme celou lahvičku za 2-3 dny, ale jsme OK. Jo? U ty angíny třeba je to 4, 5, 7 dnů max a jsme taky v pohodě, ale tam už vypijeme třeba 2, ne-li 3 lahvičky alfy. Ano, je to dražší záležitost, ale člověk si za kvalitu opravdu musí v dnešní době připlatit. Tady tou objednávkou vidíte, že jsem si zakoupila 5 a jednu jsem dostala zdarma. Tady tu sadu mám moc ráda, protože víceméně buď to se mi vlastně tím pádem slevnějí ty ostatní lahvičky, anebo to beru, takže máme jednu gratis. A ještě teď za říjen jsem dostala tady Faktor Base Kids, což je multivitaminový komplex pro děti i pro dospělé. A dostala jsem jenom tady ten výrobek za 100 korun, jinak stojí 550 korun ve velké obchodní ceně. Dostala jsem to, protože jsem nakoupila nad 100 bodů. A začala jsem toto video tím, že vlastně každý měsíc si doplňuji zásoby za minimálně 100-150 bodů. Když to převedu do peněz, je to minimálně za 3,5 tisíce až 4 tisíce každý měsíc. Opravdu každý měsíc po dobu 18 let investuju do těchto produktů 3,5-4 tisíce. A je to proto, že to vnímám jako prevenci. Stejně tak jako někdo investuje, nevím, do nějakého servisu pravidelně, tak já investuju do zdraví mých dětí, mé rodiny, každý měsíc 4 tisíce. Když se k nám přidáte, budeme rádi, protože skutečně dám za ty produkty ruku do ohně, jsou kvalitní, jsou účinné, jen je potřeba těmto bylinkám dát opravdu čas. Takže pokud se rozhodnete, ano, akutní problémy také řeší a velice rychle a účinně, ale spíš vám je doporučuji z hlediska prevence, takže když se rozhodnete, tak opravdu už v tom chtějte vytrvat dlouhodobě. Nemusíte investovat ty 3,5-4 tisíce jak já, ale třeba těch 1500 korun každý měsíc si kupte ty produkty a posilujte prevenci nejenom tu svoji, ale i své rodině. Napište mi a budu se na vás těšit.